Ach, to je ten plný nudy a dost. Musí dojít k nápravě, kam ale jít, tam nebo tudy, kde přijít k nějaké zábavě. Jsem tak nerad o samotě sám, jen ve společnosti dobrý pocit mám. Tam, kde se rozléhá smích, ve společnosti dobrý přátel, nepotkáš největší hřích. Nudu, nudu, každého už někdy sváděl. Jak získat slovo, když tu nic není, tvrdé práce se nebojím, nepomůžou nářky ani klení. O žádné úlevy já nestojím. Kdybych tak někoho našel, s kým by byl v jehlas zaručen. Jeho rozmary bych snášel, a pak bych se ho zbavil, on si ale byl by pokučen. Potřebuje někdo pomoc moji, rád pomohu s čímkoliv, s úklidem například. U mě běloskvoucí čistota na prvním místě stojí. Nikdo, nemusíte si moji podporu odříkat, můžeš-li někomu pomoci, udělej to a nikdy neváhej. Hrudi své hlad, tak to rozháněj. Předejdeš nepěkné nemoci, nepěkné nemoci. Nevíte někdo, jak se dostanu do Asie? Poradí. Mlčí, zřejmě neumí mluvit. S vámi se asi moc legrace neužije. Vy taky zřejmě umíte jen oči kulit. Cestuji, inspiraci tam naberu, přinesu krásný vzor, slibuji, všichni budou chtít tu na. Však až se vrátím,
Přihlásit se může skoro každý. Tedy až na vás dva.